Dobrý den, v této roli, tak to jsem se přiznám ještě, abych i hrál na dvě strany, tak to jsem ještě nebyl. Není to úplně zvyklé. Já jsem zvyklý spíš mluvit buď teda k učitelům, anebo k dětem, takže po této stránce i tato zkušenost pro mě určitě bude velmi, velmi zajímavá. To, co jsem si sebou přivezl, tak doufám, že na to budete schopni v průběhu toho semináře nějak reagovat, protože byl bych rád, aby to nebyl jenom můj monolog, ale abychom opravdu diskutovali. A na úvod jenom velice stručně, abyste věděli, tak jsme veřejná škola, státní škola, já ředitelů od roku 92, čili už nějaký pátek, jo. Na škole v Kunraticích jsem od roku 2007 a Kunratice jsou malou městskou částí, jednou z těch 56 městských částí hlavního města Prahy, mají 8,5 tisíce obyvatel, takže asi to není až tak malá městská část, ale kromě té staré části, kterou tady vidíte v prostředku, tak vlastně jsou k tomu patří ještě dvě malé sídliště, ale máme jenom jednu státní školu v Kunraticích, jednu mateřskou školu v Kunraticích a snažíme se prostě být dobrou školou, která toho dělá poměrně hodně, takže jsme zapojeni do různých projektů. Snažíme se opravdu, aby se o nás říkalo, že jsme dobrá škola, a když budete mít chuť, ať toto neprotahuju, tak se koukněte na naše webové stránky a tam určitě najdete poměrně hodně informací, které vám toto doplní. Jsme škola, která se věnuje jak vzdělávání, tak pochopitelně mimoškolním programům a komunitním programům. Dneska mám pod sebou řádově 90 zaměstnanců. Když jsem tam v roce 2007 přišel, bylo tam 330 dětí, dneska máme 630 dětí, čili řádově o 300 dětí za každý rok, tak 50 dětí do plusu, což je poměrně dost. A podařilo se nám, jak navázat velice příjemné vztahy v rámci té komunity kunratické, protože Kunratice, ať je to městská část, tak je to vlastně taková vesnice, což je docela příjemné a lidi se tam hodně znají, ale právě protože se znají, tak to taky asi někteří znáte, tak zase celá řada věcí se musí dělat hodně diplomaticky a takticky, aby to prostě všechno vycházelo a běželo. Tak, co tam mám dál? Jsme škola, která vychází z nějaké filozofie a v České republice v 90. letech vzniklo jedinečné české kurikulum, které je tady včleněno do kurikula škol podporujících zdraví. A v České republice asi 200 základních škol, pár desítek gymnázií, zhruba stejně mateřské školy je do tohoto projektu nebo programu zapojeno. A dáte mi za pravdu, že ten program má naprosto logiku, protože ta dobrá škola, a teď si vzpomeňte sami na svoji školu, když vy jste chodili do školy, tak v každém případě je postavena na nějakých dobrých vztazích, na dobrém fungujícím klimatu uvnitř té školy. To klima ale je ovlivněno školní kulturou a hnedka se dostáváme z toho pilíře pohody prostředí do pilíře zdravého učení. Že ta kultura je přesně o té smysluplnosti, co se v té škole děje, to zdravé učení, protože v dané chvíli když si vzpomenete vy na školu, byli jste hodně motivováni chodit proto do školy? Co? Bavilo vás to chodit do základní školy? A proč? Aha, muselo se to. Jiný názor? Tak dobře, tak pojďme začít. Tak já jsem na úvod si připravil opravdu pro vás dvě otázky a poprosím, jestli byste se třeba se sousedem neporadili nejprve tady k této první otázce. Ano, já ji začínám, co vás motivovalo k výběru vašeho studijního oboru, jakoby ve vztahu k té vysoké škole. Ale hodně jsem přemýšlel o té druhé větě, jestli bude dávat smysl i vám, já nevím. Co vás motivuje k tomu, abyste byli profesně motivováni? Proč tady studujete na té škole? Proč to děláte? Rozumíme tomu zadání? Zkusme odpovědět, zkuste si odpovědět navzájem. Nevidím ještě, že by všichni si dávali zpětnou vazbu a radili se. Děkuji. Může nám někdo prozradit, co říkal váš kolega?
No, vy jste horší než děti v základní škole. Teda. Tak co vás motivuje k tomu, abyste byli vnitřně motivováni? Jednoznačně. Nebo, kromě osobního přínosu, říkala kolegyně, co vás může vnitřně motivovat? Je to tak, když to má opravdu tu smysluplnost, vy vidíte, že to, co děláte, tak je zajímavé, vás baví, těší, že to může bavit taky ty jiné. Jenomže vy opustíte školu a půjdete někam dál. Co potom? Co si představujete, že v praxi budete dělat, aby jste o tuto motivaci, kterou máte teď, která je většinou hodně idealistická, jako na té vysoké škole, že máte před sebou ještě hodně daleko a postupení, že ještě víc, tak co byste dělali, abyste o tu motivaci nepřišli? Zkuste se asi poradit, jestli můžu poprosit. Máme jako odvážného, který by nám vykopl odpověď na tuto otázku? Prosím? Jiný názor? Kolegyně by si přizpůsobila tu práci tak, aby jí to bavilo, bylo to smysluplné? Jiný názor? To je zajímavé určitě. Nebo? Nedosažitelný. A proč? Aha. Či nějaká výzva, abych měl výzvu před sebou? Zajímavé. Nebo? Děkuju. My jsme vždycky ve škole se prosím vás snažili o to, aby opravdu jsme, a teď půjdu už ke svým učitelským začátkům, třeba v roce, já učím od roku 82, a byl jsem vždycky na dobré škole. 11 let jsem byl na jedné škole, kde byli fakt fajn kantoři a dělali jsme hodně pro děti a hodně jsme vymýšleli společně, co budeme dělat. A bylo to hodně takové příjemné, ano, bylo to podbarvené tehdy takovou tou červenou ideologií, to asi známe, ale my jsme byli hodně škola pro děti, že jsme opravdu, já jako biolog jsem jezdil s dětskama do přírody a měl jsem rumiště za školou a chráněný území a chodili jsme na mloky v Praze, to jsem učil na Praze 8, taky tam byli v Drhánské Rokli, takže to bylo fakt jako fajn. Vždycky jsme mysleli na to, i potom už z roviny ředitele jsem myslel na to, že mám ve škole vysokoškolsky vzdělané lidi, odborníky, kteří mají mít prostor na práci. A vždycky jsem se snažil všechny podporovat v tom, aby nějakým způsobem prostě měli prostor pro svůj osobní rozvoj, pro další vzdělávání. A ve své podstatě jsme přemýšleli o těch věcech, jak s nima dál. A předtím, než jsme vstoupili do projektu Pomáháme školám k úspěchu, o kterém za chvíličku se budu bavit, tak jsme si uvědomili, že chceme-li něco ve škole měnit, že opravdu to musíme měnit z pohledu rozvoje kvality. Kvality pedagogického procesu, směřujícího hodně k individualizaci. Takové to dogma, že všichni žáci se učí stejně, to je od dob Marie Terezie, tak to rozhodně neplatí, protože i tady v tomto auditoriu jste každý naprosto jiný. A máte, jinak jste na tom typologicky, máte jiné zájmy, máte jiné i cíle, které v podstatě v životě chcete naplnit a proto možná tady studujete. A po této stránce rozhodně je velmi významné, aby na toto jsme se ve školách zaměřovali. A jedno, jestli jsme v základní škole, jestli jsme ve střední škole, na střední škole, nebo jestli jsme tady na vysoké škole u vás. K cílům pochopitelně vede řada cest a mně se podařilo, že jsem byl v roce 2007 osloven. A kromě všech těch programů a projektů, které jsme dělali, tak jsme vstoupili do programu, který se jmenuje, nebo do projektu, který se jmenuje Pomáháme školám k úspěchu. My jako pražská škola bohužel složitě se dostáváme k evropským penězům, protože Praha je stát ve státě, jsme takzvaně bohatí, ale ona ve školství to není pravda, protože peníze jsou dávané na normativ
A jedno, jestli jste v Praze, nebo jestli jste v Brně, nebo jestli budete kdekoliv jinde v Dolních Horních, dostáváte normativní peníze. Ano, trošku může zřizovatel ovlivnit to, jestli ta škola je vybavenější nebo méně, podle toho, jak je bohatý, a to je znát třeba ve vnitřní Praze, ale to bude u vás v Brně taky, že ty bohaté městské části opravdu dotujou, opravují školní budovy, dotujou ty školy prostě nějakou vybaveností, když to ty okrajové části nebo na sídlištích ty školy někdy na tom jsou špatně. Všechny ty projekty, které jsme dělali, tak měly směřovat k tomu, abychom motivovali děti k učení, abychom nějakým způsobem získali rodiče. Pro zajímavost, jak získáte nejlépe rodiče, prosím vás, když budete učit, nebo když budete v budoucnosti chtít nalákat k tomu, aby posílali svoje děti do knihovny. Co? Zkusím si odpovědět, no musí tomu rozumět. Musí vědět, co ty děcka tam budou dělat, co je bude těšit, co je bude bavit. Musí se třeba vědět, a to se v České republice taky neví, co je to dobrá škola. Jak vypadá kvalitní dobré vyučování. Jak vypadá žák na výstupu. Čím je vybaven, co má znát, jakými dovednostmi má vybaven. A konec konců je velký problém českého školství, a to určitě i na vysoké škole, jak opravdu stabilizovat kvalitní dobré učitele, kteří budou těmi tahouny, budou opravdu to ti lídři, pedagogičtí lídři, kteří ve škole zůstanou. A přesně se dostáváme prostě k té motivaci. Projekt Pomáháme školám k úspěchu si dal za cíl, aby všichni učitelé dokázali maximálně rozvíjet osobní maximum každého žáka. Vysoká aspirace. To znamená, že musím být vybaven takovými pedagogickými dovednostmi, abych v té třídě, heterogenní třídě, kde mám 25, 28 dětí, kde mám děti s handicapem, ale zrovna tak děti s IQ, máme ve škole třeba několik dětí, kteří mají IQ 145, 150. Úžasný. Ale je to je to možná někdy větší problém než děti, které nemají tak vysoké IQ, protože v dané chvíli oni opravdu můžou být i na druhé stránce sociálně málo připravení v jiné oblasti. Mají velký tah na branku, učitel na ně není úplně připraven. A tady po této stránce projekt sebou přinesl několik takových zásadních věcí. Jednak efektivně podpořit základní školy, aby rozvíjely schopnosti každého žáka, jak jsem říkal v rámci toho cíle. V České republice má vzniknout síť 14 škol, která nějakým způsobem bude tvořit nějaké centra excelence a bude síťovat další školy. Podporovat vznik těchto regionálních sítí a ten podpora těch sítí by měla vznikat už i ve spolupráci s kraji nebo dalšími donory, protože těžko chtít po panu Kellnerovi, aby zachránil české školství a dofinancovával to, co český stát není schopen zafinancovat. Současně na všech školách, které jsou zapojeny jako modelové školy do projektu, no v našem případě jako pilotní školy, protože pilotní školy jsme byli dvě, naše škola a škola v Karviné, tak je velmi dbáno o udržitelnost. Čili to, co se ve škole nastartuje, aby taky bylo v té kvalitě dlouhodobě udržitelné. Ta podpora opravdu je zaměřena na zvyšování kvality, má být dlouhodobá, šitá škole na míru. Zatímco, jak jsem říkal, evropské projekty v Praze moc nejdou a evropské projekty tady taky realizujete. Jak vznikají evropské projekty? No, najde se nějaký autorský tým, ty úžasní autoři vymyslí skvělý projekt, potom se sleduje hlavně, jestli jsou plněné monitorovací indikátory, což je počet účastníků tady na semináři, počet natištěných stránek, které jsou přísně limitovány, nedej bože, že by někdo natiskl o stránku víc, a ten projekt prostě běží. Potom pochopitelně může ještě přijít audit a říct, že všechno jsme dělali špatně a pokud možno to celé přehodnotit. V tomto projektu ta filozofie byla jiná. Bylo řečeno, školo, po nějakém vstupu, když jsme trošku porozuměli, co to je dobrá škola, vymodelovali jsme si v rámci expertní rady popis naší dobré školy, vytvořili si vlastně takový standard, tak jsme hledali ve školách, kde na té cestě za tou dobrou školou jsme, co už umíme, co ještě neumíme. Současně jsme analyzovali naše dovednosti učitelské.
Dostali jsme vstup a prošli školením typologie osobnosti. Prošli kurzem kritického myšlení, tak aby opravdu učením celníka kritického myšlení jsme byli vybaveni takovými dovednostmi, které podporují kvalitní učitelskou práci. A po této stránce ten projekt má další ještě fenomén, který taky v českém školství není zvyklý. Já jako ředitel školy nemůžu rozhodovat za učitele. O vstupu do projektu jednak rozhodovali zejména učitele. Samozřejmě byl velký důraz kladen na to, aby ředitel školy byl motivován, vedení školy bylo motivované pro změnu ve škole, ale ten mandát dávali učitele. Já nemůžu dneska ve škole jen tak rozhodovat o některých věcech bez toho, aniž bych se poradil o jejich řešení s učiteli. Ale k tomu dojdeme dál. A tady jsou nějaké vybrané formy podpory, takže v rámci toho projektu ty školy samozřejmě, aby mohly dosáhnout na to, co všechno chce, aby se měnilo, tak potřebují nějaký support. Ten support byl jednak v benefitech, takže všichni naši učitelé mají notebooky. Prošli jsme různými školeními a máme možnost si vybírat školení, ale k tomu, nebo vzdělávání, ale k tomu řeknu něco dál. V každém případě ve škole, prosím vás, začaly fungovat osoby, nebo osoba, která se jmenuje pedagogická konzultantka, a to je velice významná osoba, protože to je člověk, který měl podpořit práci jak ředitele školy, tak učitelů. A když ta naše Květa přišla prvně do školy a začala se učitelům představovat, a taky prvně jsme měli ve škole, tehdy jsme tomu říkali asistenti pedagoga, čili lidé na podporu vedení vyučovací hodiny, dneska tomu říkáme párový učitel, tak najednou jsme zjistili, jak český učitel není připraven na celou řadu věcí, které prostě běžně ve světě běží. Například učit ve dvou. Jo? Učit s někým plánovat to učení. Jak jsme uzavření, každý si jsme na svém písečku a teď ta Květa přišla do třídy, nechala se pozvat. Když ji někdo nechtěl dlouho pozvat, tak třeba se ho zeptala, jestli by měl čas a jestli by se mu to hodilo, tak nenásilně se mu trošku dostalo do té vyučovací hodiny. Ale potom, když vlastně on učil, ten člověk, a Květa zjistila, že třeba na té hodině by bylo co vylepšit, tak mu samozřejmě dala pozitivní zpětnou vazbu. A třeba mu nabídla, hele, co kdybych příští hodinu připravila s váma, naplánovala s váma, nebo co kdybych příští hodinu vedla místo vás. Byla takhle odvážná. A najednou ty lidi zjistili, že jestliže vedle nich v té škole stojí takovýhle pomocník, tak je to velice dobře. My ředitelé víme, co učitelé potřebují nejlépe. Co myslíte, je to tak? Dobře radíme, dáváme ty nevyžádané rady. A přesně tady vlastně, ano, když někdo z učitelů má důvěru k vedení školy, tady třeba na fakultě vedoucímu katedry nebo poděkanovi, no tak za ním jde a najde si ho jako svého poradce a pomocníka a svěří se mu s něčím, co mu nejde. Ale mi tohle nejde, pojď mi poradit. Najednou to, co Květa vlastně ve škole dělá, tak to vneslo do školy naprosto nový rozměr uvažování a práce, protože lidi zjistili, že podpora pomáhá, že díky té podpoře a tomu, že společně něco dělají, tak se jim líp učí. A to byly ty první kůčky a ty první začátky. Tak. Samozřejmě do té podpory patří a v rámci té sítě se setkáváme mezi školama. To je taky velice cenné, protože vidíme do té kuchyně té jiné školy očima našima, kde už sami máme klapky na očích, nic nevidíme u nás, ale u toho jiného to vidíme velice, velice dobře. Ta projektová podpora tady je teda ještě víc jakoby rozepsaná. Já myslím, že to můžu přeskočit. A tady máme ještě na tomhle slajdu napsáno, které školy jsou do projektu zapojené, ale to si taky, když budete chtít, tak se podíváte do prezentace. Dneska je to v podstatě, jsme 4 projektové školy. Příští týden v pátek na naší škole se bude otvírat výběrové řízení
na další tři školy učitelé, vždycky z každé školy jeden ředitel, jeden učitel, přijede asi 40 lidí z Jihočeského kraje, Plzeňského kraje a Libereckého kraje, budou moct projít školu, budou se moct podívat do vyučování, budou diskutovat s námi, s vedením školy, s učiteli, s vedením projektu, aby poznali, co se v té škole děje. A jestli je to v té škole naší jiné než u nich. A rozhodně já jsem taky rád, když takhle s našimi učiteli třeba někam vyjedeme, protože hejte, každá zkušenost je dobrá, když vidíte jinou školu, vy třeba v budoucnosti, když budete se podívat do jiné knihovny, tak si odnesete věci, které si řeknete, hele, to je dobře, že to vidím, protože to bych u nás nebo u sebe v životě nechtěl. No a pak o něčem si řeknete, hele, to je zajímavé, jak to, že tady jim to jde a nám to nejde. Takže ty výzvy jsou vždycky dány. Tak, co je důležité? Jestliže se něco tvoří a něco se rodí, a v rámci toho našeho projektu my jsme museli si najít cestu k vizím. Nemáme stále ještě ve škole tu jednu velkou sdílenou vizi. My spíš něčemu věříme a něco si přejeme. Takže tady jsme například si naformulovali takové dílčí vize, ale to jsou vize, které opravdu dával dohromady celý učitelský sbor. Pracovali jsme ve skupinách, dělali se snosy, výběry, diskutovali jsme o změní těch jednotlivých věcí, až s tím byli všichni spokojeni a řekli, ano, takovouto vizi přijímáme. Protože v každém případě to je taky jedna z velmi důležitých věcí, jestli se něco plánuje, jestli se něco připravuje dopředu. Co bylo zajímavé, třeba učitelé chtěli, aby byli zaměstnanci školy díky svým kvalitám a společnosti uznávaní a respektovaní. Uznávali jste svoje učitele na základní škole? Respektovali jste je? Vážili jste si jich? Věřte, jo. Ta, řekne maminka doma, prosím tě, tomu nevěř, je to jinak. Ano, za nás taky to bylo všecko jinak toto. Ale já si myslím, že hodně věcí si děláme sami. A že opravdu je to o té smysluplnosti a o těch věcech, které se ve škole dějou. A jak se to stane, že ten učitel se stane uznávaným? Že rodiče ho budou chválit i přes tuto dobu, jak se mění a přes to, jak jsme deklasováni někdy v médiích jako učitelé. Měli jste taky ve škole, kam jste chodili, třeba paní učitelku, ke které všichni rodiče chtěli dávat svoje dítě do první třídy? Byla to vyhlášená paní učitelka, nebylo to vás ve škole? U nás to tak bylo takhle a už to nemáme, protože máme všechny výborné paní učitelky. Musí to říct. No. Je zřejmá její transparentnost, otevřenost, ve které existují dobré vztahy mezi všemi partnery ve vzdělávání a myslí na komunitní projekty. Ta transparentnost ta je hrozně důležitá. Mnozí si myslí, že když se zavřou dveře od třídy, tak se neví, co se v té třídě děje. Ale ty pražský pepíci přesně, když potom jedou domů, nastoupí do tramvaje, u vás do Šaliny, že jo, tak jeden druhý mu vypráví na celou tramvaj, co dneska ve škole skvělého dělali a jak ta paní učitelka byla úžasná a všichni dneska ví, jak ta škola je skvělá. Takže po této stránce je přesně potřeba na toto myslet, že všechno, co se děje ve škole, o tom se mluví. A mluví se o tom ve frontě na maso, mluví se o tom, když rodiče hledají školu pro svoje dítě, v lednu budou zápisy, vidíte, a už neřeší to, jestli ta škola má hezké webové stránky. To samozřejmě taky, ale jestli ty učitelé, kteří učí na té škole, jsou dobří. Takže ta sdílená vize, my chceme naformulovat a já se k tomuhle ještě vrátím, k tomuhle slajdu někdy v tom dál na konci. Tak, a mám tady zase nějaké otázky. A já už jsem je trošičku nakousil, ale v podstatě teď, když jsem tady v úvodu něco povídal, nevím, jestli to vám úplně dává ten kontext a smysl, možná za chviličku víc, ale tady vlastně se něco v tom českém školství mění. Možná jste slyšeli o tom, že teď je velká vůle zavést v českém školství kariérní systém. Kariérní systém je vlastně pojmenování nějakých kvalit, kdy učitel bude víc splňovat určité stupně kvality, ale on potřebuje, aby tu kvalitu nabyl, aby měl nějakou podporu. Ta podpora může jít ze strany ředitele školy.
vedení školy, zástupců třeba ve škole, pedagogických zástupců. Hele, když přijde ředitel nebo zástupce ředitele učiteli do hodiny, jak to bude vnímáno tím učitelem? Jako kontrola. Ne jako podpora. Když potom učitel přijde na pohospitační, protože to je, se říká hospitace, že pohospitační rozhovor, vy mu dáváte prostor, aby vyprávěl o té hodině, o cílech té hodiny, jak si ji připravoval, když zjistíte, že tam něco není dobrého. A teď je otázka, hele, pardon, ten pedagogický lídr, ten vedoucí pracovník, který má být tím lídrem, hele, jakými dovednostmi třeba by měl být vybaven, aby i při té kontrole a při té následném rozhovoru s tím zaměstnancem po té kontrole ho opravdu rozvíjel. Měl by být mentorem, koučem, no do jisté míry jo, a bez toho se to neobejde. Koučovací dovednosti by měl mít každý vedoucí pracovník vůči svým kolegům, které řídí. Je český učitel připraven do svého vyučování pustit další pedagogy? Zažili jste to někdy na základní škole nebo na střední škole, že by učili vás dva najednou? Moc ne? A? Jasně. Protože, co je nejcennější, já se k tomu taky dostanu, jestli ty dva lidi společně tu hodinu plánují, vedou, hele, už jenom to, že střídají hlas, dynamiku hlasu, že organizují jinak tu práci v té skupině, jeden se věnuje jedné skupině nebo nějakým jednotlivcům další skupině, nebo že dostane ten jeden učitel zakázku od toho druhého, hele, sleduj mi tyhle děti, já bych chtěl vědět, jak se zapojují do hodiny, aby jsme si společně promysleli, jak to udělat příště jinak, aby opravdu oni aktivně pracovali. A tam je nejcennější nejenom to plánování a to společné učení, ale to vyhodnocování toho učení s dopadem na ty žáky. A to je věc, která se obecně v českém školství nedělá a vlastně nefunguje. Jdeme dál. Je český učitel připraven s kolegou párově učit? To jsme se diskutovali. Známkování hodnotí úspěch nebo neúspěch žáků? Jak to bylo u vás, když jste chodili do školy? Dostávali jste známky za to, co umíte, nebo za to, co neumíte? Tak si myslí, že za to, co umíte? Výborně. Kdo si myslí za to, co neumíte? Většina. Za obojí. Víte, a co je motivační? A motivační totiž není vůbec známkování, víte? Ale motivační je opravdu formativní hodnocení, čili jestliže se pracuje s tím, co to dítě umí, já nevím, kdo jste v jazycích poznal a vedl si třeba jazykové portfolio, evropské jazykové portfolio přímo nabízí, že ten žák, ten student nebo jeho učitel si můžou evidovat, co už on v té angličtině, v té němčině, v té francouzštině umí. Kde je? V dánském školství se neznámkuje, já nevím, 10 let, 12, a dánské školství se taky nerozpadlo, protože se pracuje s úspěchem toho dítěte. A protože má-li to být formativní, tak opravdu je to o tom, že má mě formovat, že mě má radit, napovídat, kde na té cestě učení jsem a ideálně, abych měl jako žák nebo student si umět na základě toho plánovat, co dál mám udělat, aby jsem teda postoupil a pokročil dál. A to si myslím, že je veliká cenost. Tak, to, co je taky důležité, a já se pomalinku budu dostávat k těm věcem, které bychom měli zvládnout, čas nám běží. Ve školách opět chybí to, že je pojmenovaná kvalita. Neví se, co to je kvalita. A my jsme se ve škole v rámci projektu Pomáháme školám k úspěchu jako ředitelé škol nebo vedoucí pracovníci škol museli jednoznačně naučit jednu věc. Oddělovat řízení a vedení. Kdy řídím? No, když hoří. Utečte. Jo? Dáváte jasné pokyny s vykřičníkem. Tak to jsou ty věci, kdy opravdu řídíte.
Když chcete rozvíjet lidi, tak je řídíte. To už by nefungovalo. Taky vám asi nařizujou, vypracujte seminární práci. Jaký rozsah? 7 stran. Co? To vás baví? No, mě to nebaví. Já teď, mě loni zlákali, že mám studovat školní management, vzdělávání, magisterský studia, to nepotřebuju teda nějak, ale přesně mě to irituje, když nám říkají, hlavně je ten rozsah, který máme splnit. Teď ten rozsah není podstatný, podstatný je ten obsah. Podstatný je to, co s tím obsahem děláme. Takže je nutné oddělit řízení od vedení. To vedení má blízko k řízení kvality, protože to je velice důležité a je velmi důležité zavádět tu bezpečnou podporu. Já se spíš budu bavit o ní, protože já jsem tady zmínil, že s projektem jsme dostali do školy pedagogickou konzultantku a ta začala chodit do těch vyučovacích hodin, těm učitelům nabízela tu podporu. No a ty naši učitelé třeba po 2 letech, 3 letech si řekli, hele, my chceme jít ve škole a dneska máme ve škole skupinu 5 interních mentorů. To jsou lidi, kteří prošli výcvikem, kteří jsou těmi lidskými i učitelskými osobnostmi. Začínají se učit jinou práci, protože je rozdíl učit děti a učit dospělé. Je rozdíl učit a dávat podporu. Předávat a rozvíjet. A v každém případě to jsou ty dovednosti, které potom souvisí s mentorským výcvikem, ale opravdu výcvikem, s koučovacím výcvikem, s dovednostmi, které sem prostě patří. Určitě sem patří, prosím vás, to, že taky, a to u nás ve škole, no v těch školách, projektových školách obecně, je už normální, zažité a patří to do školní kultury, že třeba učitelé si chodí navzájem do hodin. My tomu neříkáme hospitace, ale návštěvy v hodinách. Proč se zvou do těch hodin? No protože třeba chtějí ve své třídě něco dělat, něco plánovat a ví, že ten jejich kolega to dělá a jde mu to. Chtějí vidět, jak on to dělá. Ve škole máme i něco, čemu říkáme otevřené hodiny, to je tady níž. A ty otevřené hodiny, ty jsou naopak, to jsou hodiny mentorů, kde my jako vedení školy dáváme zakázku mentorům, protože v rámci seminárních dnů chceme celou zborovnu někam posunout a chceme, aby ten mentor jim modeloval, jak to či ono on dělá ve svých hodinách. A kantoři potom mají příležitost po té otevřené hodině s tím učitelem hovořit o jeho plánování, o průběhu té hodiny, o tom, co on tam modeloval. Poskytování zpětné vazby. Naši učitelé prošli jednak výcvikem, nebo jsme všichni prošli výcvikem komunikační dovedností, výcvikem poskytování zpětné vazby. A je hezké, když jsme procházeli, když jsme v tom výcviku všichni, tak taková otázka. Prosím tě, chceš ode mě vědět, a teď, jestli si má říct nebo nemá říct, o tu zpětnou vazbu. Učili jsme se to používat nějakým způsobem a faktem je to, že přesně to je ten velký rozdíl mezi tou podporou, která je symetrická, jde od kolegy ke kolegovi. V procesu důvěry já se musím cítit komfortně jako učitel. Jestliže chci od někoho získávat zpětnou vazbu, musím se cítit dobře, nesmím se cítit ohroženě. A nebo jestli vedení školy poskytuje zpětnou vazbu s těma dobrýma radama, které jsou nevyžádané a které logicky takto vnímané v životě být nemůžou a nemůžou rozvíjet. Ve škole jsme taky vytvářeli, my jsme to nazvali trikolory, skupiny učitelů. Oni se sami nacházeli, vybírali se podle toho, co bylo třeba za úkol, nebo co, na čem spolupracovali. A ty trikolory byly o tom, že ku příkladu 2 něco dělali, 3 je pozoroval a dával jim zpětnou vazbu k tomu jejich dělání. Takže to jsou věci, které všechno, co říkám, to je jakoby nesmírně podporou ty lidi. A co oni způsobují takovéto věci v té škole? Ty lidi to dělají, nedělají to z donucení. Oni to dělají z toho důvodu, že to chtějí dělat. Dokonce my jsme si dali jako vedení školy za cíl, že se my chceme změnit,
měnit právě tu kvalitu řízení a vedení. A oni nám začas dali, naši kantoři nám dali zpětnou vazbu a řekli, hele, vy zlé vedení, vy už to dobře plánujete ten čas, ale my teď se snažíme vyrovnat svým kolegům, nás to stojí nesmírně moc času a jsme z toho unavený. Hele, to je taky ale ohrožení. To si musím jako vedení školy uvědomovat, že prostě toto je věc, která může nějakým způsobem prostě dělat problém. Ve školách, v rámci projektu Pomáháme školám k úspěchu, všechny školy si tvoří svůj projekt pedagogického rozvoje školy a každý učitel si tvoří svůj plán osobního pedagogického rozvoje. Než se dostaneme k tomu, co to je, tak já bych vás chtěl požádat, jak na vás tyto dva termíny působí. Tak třeba, jestli můžu poprosit tuto část auditoria, co si představíte pod termínem projekt pedagogického rozvoje školy, a tuto část auditoria, co vy si představíte pod termínem plán pedagogického rozvoje, plán osobního pedagogického rozvoje. Pojďte se zase krátce ve dvojicích, já se aspoň napiju. Tak, začneme od toho velkého dokumentu, od toho projektu pedagogického rozvoje školy. Co si představujete, že by takovýto dokument, co to je, co obsahuje? Co myslíte? Děkuji, to bylo vyčerpávající. A vaše půlka, co si myslíte o plánu osobního pedagogického rozvoje, co to je? No, jasně. Myslím si, a ono to taky trochu vypadá, i to, co jste říkal jako předtím, že to nějakým způsobem čerpá z práce v jako business sféře. Mm-hmm. No, jako v nějakém korporátu prostě vymýšlíme to, kam jako firma směřuje, vymýšlíme to, kam směřuje každý jednotlivý konkrétní člověk, a protože chceme, aby firma fungovala, tak musí ta základna jako stát na tom. Vychází to z toho, nebo jste s tím vyšlo? Ano, ano. Já bych řekl, že je velice blízko, protože, prosím vás, to je taky jedna z věcí, co se vlastně nedělá a neděje. Obecně každý učitel, když si plánuje svoje učení, plánuje si nějaké svoje učení. Občas si plánuje, že půjde tam na seminář nebo prostě něco jiného, ale jsou to většinou nahodilé nesystémové věci. Projekt pedagogického rozvoje školy nám do školy, do těch projektových škol přinesl jednu věc, že z toho nahodilého, teď je zrovna in tohle, tak se tomu budeme věnovat. Já nevím, tablety do škol. Tak jdeme k tomu systematickému, co opravdu jde krok po kroku, schodiště po schodišti k nějakému cíli, k nějakým cílům, které si vymezujeme. A tady přesně ten projekt pedagogického rozvoje školy, a to je na tom velice zajímavé, na každé té projektové škole je jiným dokumentem, s jiným obsahem, no protože vychází z potřeb té konkrétní školy. Takže každá ta škola si analyzuje, kde je a stanovuje si cíl, kam se chce dostat. Jednak dlouhodobý cíl, třeba v přístupu do projektu my jsme si dávali cíl do roku 2015, čili do června 2015. A dáváme si krátkodobý cíl, dejme tomu na školní rok. A ty cíle přesně, ale se objevují i v těch plánech osobního pedagogického rozvoje, protože třeba když naši učitelé dělali první plány osobního pedagogického rozvoje, tak jsme nechali tam velkou vůli a řekli jsme jim, helejte, zmapujte si vaše pedagogické dovednosti a promyslete si, v čem byste se za tento školní rok chtěli posunout, v čem byste se chtěli zlepšit a tomu se věnujte. A najednou ty kantoři zjistili, že vlastně ten posun, který si plánujou, čili ty popry, ty plány osobního pedagogického rozvoje, oni mají, to je prostě takový už rituál. Když jsme začínali, měli jsme pro učitele připravené nějaké vzory, které jsme nazvali podle toho, jestli ten učitel učí krátce, tak měli jsme vzor, který se jmenovala paní Začátečníková a po ty zkušené učitele vzor paní Komenská, protože ty cíle, které si učitel dává, nebo pan Komenský, tak by měly být přiměřeně náročné, ale musí být taky dosažitelné. Já si nemůžu dávat cíl, na který nedosáhnu v tom školním roce. A přesně to je o tom posunu, protože mnohdy si plánujeme věci, a teď si vemte to i na svoje plánování v rámci třeba studia, které chcete zmáknout za ten školní rok.
potom s odřenýma učima na poslední chvíli člověk ty věci jakoby dodělá, ale opravdu má je zvnitřněné, ovládá je, dělá je dobře. A my dneska víme, že ten posun za školní rok je minimální. Že já se posunu o kousek. Já například si na plánu loni zrovna kantoři, my jsme po nich chtěli, aby přece jenom ty cíle už k něčemu stahovali. Věnovali jsme se hodně formativnímu hodnocení a tak jsme chtěli, aby každý učitel si stanovil jeden cíl z oblasti formativního hodnocení. Ale to je například to, že porozumím tomu, jak s dětmi sestavovat kritéria. Ale to je docela dobrý, pokud já umím s dětskama sestavit kritéria, na základě kterých se ty děti budou sebe hodnotit třeba. No, když tohle zvládnu, tak to je bomba, protože najednou v tom, co si budou sebe hodnotit, nepotřebují známky. Pro ně daleko cennější to sebehodnocení. Nebo že chci se naučit dobře poskytovat zpětnou vazbu žákovi k jeho výkonu, co on dělá. Letos takto máme postavený třeba jeden cíl, že se má směřovat k důkazům učení. Co je to důkaz učení? No, důkaz učení, ano, může být napsaná seminární práce, když to stáhnu k vám, ale může to být taky, že bych tady měl pozorovatele a chtěl bych vyhodnotit, jestli ten lektor, který mezi vás přijel, jestli dobře lektoruje, asi špatně lektoruje, protože vůbec nereagujete, abych třeba vysledoval, co teda na ty studenty působí, co nepůsobí, a to si zaznamenával. Na základě toho získával nějakou představu o tom, jak teda plánovat to učení tady od té katedry, aby teda jsem víc zapojoval studenty do toho, do čeho se mají zapojit. Každý učitel, prosím vás, k tomu plánu pedagogického osobního rozvoje si vede pedagogické portfolio. Plán je na začátku roku projednávaný, jsou pojednávané zejména cíle. Učitel si k těm cílům pojmenovává, jakou podporu by potřeboval k tomu, aby ten cíl dosáhl. Ta podpora v počátku byla hodně v tom, že učitelé si psali, potřebujeme absolvovat ten a ten seminář. Hele, potažmo, ale vy jste slajdy předtím. Oni říkali, hele, potřebujeme vytvořit prostor pro to, aby jsme se mohli setkávat se svými kolegy a sdílet s nimi zkušenosti. A najednou jsme zjistili, že ne další vzdělávání a nějaké kurzy, ale to, že ty učitelé cíleně sdílí, je daleko přínosnější a daleko více posouvá, než to, že jdou na nějaký kurz. Protože mnozí z těch učitelů jsou zdatní, oni ovládají tu věc velice dobře. A při tom sdílení můžou ty svoje kolegy přímo ve škole daleko víc inspirovat, pozvat je do svého vyučování, hovořit s nimi. To je daleko cennější a daleko efektivnější, než prostě všechno jiné. No. Takže o těch kůzech, které jsme absolvovali, jsem mluvil, a ty než podporu prostě všechny tyto dovednosti. Každý projekt pedagogického rozvoje školy, ten velký projekt, ale musí taky být vyhodnocován. A vyhodnocuje se stejně i ten plán osobního pedagogického rozvoje na konci roku, kdy se všemi pedagogy vedeme rozvojový rozhovor, jak jsme to nazvali, a ten rozhovor je nad cíly, které si stanovovali do svých poprů, přinesou portfolio, hovoří o těch důkazech naplňování těch cílů a není to o tom, že to portfolio má být nevím jak tlusté. Učitel si třeba naplánuje, že tu věc, kterou chce zvládnout, doloží na přípravách a důkazech učení třeba ze dvou vyučovacích hodin. A bavíme se o těch dvou vyučovacích hodinách. A je to dobře, když on si vybere ze všech těch hodin, které absolvoval, třeba ty dvě, kde už porozuměl tomu, jak to má vypadat, jak to má dělat a že se v té oblasti jako hodně posunul. A to je právě na tomto, co zase je v českém školství jakoby novum, ale u nás v projektu to bylo vysloveně novum, ale třeba znám školu, pan ředitel Škramlík z Litvínova začínal u mě ve škole kdysi v Nuslích jako civilkář. Dneska je ředitel soukromé sportovní školy a ty jejich učitelé si dělají plány osobního pedagogického rozvoje a vedou pedagogická portfolia 10 let. Takže není dáno, že prostě není to, že to je v České republice úplně neznámé. Ten, kdo chtěl něco pro sebe dělat, tak to mohl dělat. A ta soukromá škola je dokonce k tomu tlačena a tlačena kvůli tomu, že oni dostávají peníze pouze za to, jestli opravdu naplňují tu kvalitu, která je očekávána od té soukromé školy. Když ne, no tak jim taky můžou zkrátit státní příspěvek a pro tu školu by to bylo dost ohrožující. No. Tady mám takové
takové ohlédnutí za tím projektem, a protože čas se nám naplňuje, vlastně ještě máme čas, tak je to dobrý. Tak můžeme. Tak v podstatě, když jsme šli tím projektem, tak my jsme postupně museli porozumět opravdu určitým procesům a určitým věcem, které nás vedly k přemýšlení o tom, jak sestavit první plán pedagogického rozvoje školy. Museli jsme porozumět tomu, co je to ta dobrá škola, co to je dobré učení. Já nemám rád slovo inovativní, alternativní, protože tyto dvě slova hovoří o modernizaci. Alternativní je pedagogika, a ne práce ve škole. Ale přesně, když jste připomenul tu business sféru, tak buď věci děláte efektivně, nebo neefektivně. A vy chcete je dělat efektivně. Aby opravdu ten výsledek prostě ty věci přinášely. A po této stránce prostě jsme museli přijít na to, jak vypadá takové efektivní učení. Ano, s tou podporou to bylo velice důležité a právě jsme věděli, že to, co startujeme, by mělo zajistit za 5 let udržitelnost. A ta udržitelnost v tomto směru ve školství je velice křehká, protože v současnosti bohužel stále ještě je hodně personifikována s tím, kdo tu školu vede. A projekt přesně, a já to dneska cítím u nás, díky už těm interním mentorům, díky tomu, že mám skvělé zástupkyně, které jsou těmi lídryněmi opravdu prostě té změny ve škole, tak vím, že kdyby Brna přijel parní válec, takže prostě ta škola už jede dál a že to bude fungovat. No, druhý rok projektu jsme začali, vlastně si prvně jsme si vytvořili svůj plán pedagogického rozvoje školy, vznikali první popry a přesně, jak jsem říkal, tak velice v nás tlačili zvedení projektu z expertní rady k tomu, aby jsme si stanovovali cíle, které jsou přiměřeně náročné, ale taky dosažitelné. Aby jsme k sobě byli opravdu nároční. Další rok projektu, a vidíte tady to číslo dolů 2012, stále nám žáci stoupali, tak pro nás to byl takový velký zlom, protože jsme přišli na celou řadu věcí, které opravdu nám chvilku trvaly. Ono, proměnit školu je proces. Měnit učitele je proces. Vy neřeknete kantorovi, a od zítra budeš jinej. On na to musí přijít. Já vám řeknu třeba příklad, my jsme jedna ze škol, je asi 10% v České republice, kde se učí matematika pana profesora Hejného. Pan profesor je úžasný, to je prostě člověk, který je mu přes 80 let, takový děduško, který vypráví ten příběh o svém tatínkovi a o jeho tatínkovi, jak vlastně ten jeho tatínek, který by taky učitel, jak přišli na tu matematiku, na tu cestu matematiky. No ale děti v prostředí matematiky pana profesora Hejného ve třetí třídě, v prostředí dědy Lesoně, kde kočka má váhu nevím kolika myší a pejsek jiného počtu myší, řeší rovnice o dvou neznámých. V první třídě, v druhé třídě, když jsou v prostředí pavučin, autobusu a nevím čeho, tak když po řešení nějakého příkladu jde žáček prezentovat výsledek, jak on to řešil, tak se přihlásí František a říká, no jo, ale já jsem došel k jinému výsledku. A jde ukazovat svůj výsledek a svoji cestu, jak na to přišel, a přihlásí se Anička ve druhé třídě a argumentuje, no ale Františku, ty jsi tady udělal chybu, měl jsi to řešit tímhle způsobem, a dneska ve druhé třídě se uvnitř té třídy tímhle způsobem učí. No není to úžasné? Je. Kéž by, co v tom už cítíte, je to ta motivace? Ty děti ta matika baví prostě. Hele, a ono to baví, ale i ty učitele, aby, prosím vás, pro všechny učitele, kteří už učili, protože oni to na fakultě neměli, tak byla matematika pana profesora něco nového. A když paní učitelka se připravovala na hodinu matematiky, vzala si přípravu domů a teď rodině ukazovala ty příklady, celá rodina řešila příklad, hodinu s tím nemohli hnout, hele, bo náhodou jeden dala dětem, oni ho měli za 2 minuty vyřešený. Protože už jim to v té hlavě se spojuje jinak. Je to jinak nastartovaný. Je to pod jiným myšlením. Stejně tak jsme rozvíjeli a rozvíjíme čtenářství třeba. V
V každé třídě, v každé hodině by bylo ideální, nebo každý školní den, zejména na prvním stupni, aby děti čtvrt hodiny četly. Aby četli jakoukoliv knížku, která odpovídá jejich úrovni čtenářské. Je to důležitá ta čtenářská úroveň? No jednoznačně. Jako knihovníci učíte se to? Učíte se pracovat se čtenářskými strategiemi? To je ale hodně důležitá věc. V rámci projektu například se vyvíjí mapy učebního pokroku pro čtenářství. Tvoří se takzvané deskriptory. Zavází se čtenářské strategie. A děti se učí vyvozovat. A tak dále. Možná je možné. A to, že čtou, je hrozně důležité, protože od první třídy u nás se začíná čtení z nečtenáři. Jak to vypadá takové čtení z nečtenáři? Jak si ho představíte, když vám někdo řekne, budete mít v knihovně malé děti, prvňáčky a budete je chtít přitáhnout ke čtení? Oni ještě neznají písmenka všechny. Jasně. Popisujou, vyprávíte si o tom. Jak je to cenný doma, v kolika rodinách se opravdu denně čte. Je to důležité. No velice, tam vzniká ten vztah prostě k té knize. Může proto udělat něco škola? No může. Měla by jednak naučit rodiče, jak to začíná to čtenářství ještě v předškolním věku, což ve škole děláme, máme ve škole formát, kterému říkáme rodičovské kavárny a tam zveme rodiče na takové setkání, organizují si to rodiče rodičům, přizvávají učitele nebo přizvávají odborníky. A třeba jedna z těch kaváren tradičně bývá věnovaná čtení z nečtenáři. A je to velice důležité, protože chceme, aby ty děti přicházely do školy připraveny. A ne to, že budou umět písmenka nebo že budou umět počítat. Že budou umět třeba vyprávět. No a na to se staví dál. Postupně během vlastně školní docházky, a jsme přesně u čtenářských kontinuí, jsme u té linky u gramotnosti, tak se učí věci další a další. No ale to je o tom, že ten učitel tam by měl zapomenout na čítanky. Že by měl u dětí rozvíjet na základě čtenářských prožitků, jak se tvořivě píše a vést je k tvořivému psaní. Je to důležité? No je. Na prvním stupni děti čtou jenom v češtině. Ne, oni čtou furt. Oni čtou jen na prvním stupni furt. Najednou nám se čtenářství na druhém stupni dostává do předmětů. Pracujeme s texty, insertujeme, předvídáme. Je to důležité? No je. Má to vztah badatelství, ale děti se učí formulovat hypotézy. Je to důležité? No je. Je to rozvíjí děti. A přesně v tom třetím roce najednou my jsme začali postupně přicházet na celou řadu takovýchto, řekl bych dneska, normálností, které patří do všední pedagogické práce, do všedního učení. A oni se najednou nám dostávali do školního vzdělávacího programu, do školní kultury. A nejenom ty vztahy, které prostě budovaly se mezi lidmi, ale i prostě takovéto techniky, které něco zavádí a ty děti učí. Čtvrtý rok projektu, ten už začal víc směřovat k tomu, to byl minulý školní rok, že jsme prostě i ten náš PPRŠ trošku jinak rozčlenili. My jsme předtím měli samostatnou kapitolu, která se jmenovala pedagogické vedení. Protože jsme chtěli hodně, aby my jako vedení školy, to byla naše kapitola, jsme se naučili být těmi lídry. Aby od nás to startovala ta změna. Nebo aby jsme to byli součástí. Když se podíváte na celou řadu škol, je to smutné, když je vzdělávání třeba celé sborovny a ředitel školy u toho vzdělávání těch učitelů chybí. On tam nejde, protože on je přece ředitel, on to nepotřebuje. On potřebuje to. Většina ředitelů škol, prosím vás, v České republice, víte, jakou má aprobaci? Typněte si. Aha, výborně. Oni jsou dobří organizátoři, ty píšťalky. Ale bohužel moc tý pedagogice nerozumějí. Jo? A to je prostě problém. Takže chceme-li, aby v těch školách se něco změnilo, tak se musí změnit kvalita řízení. Takhle postavila Británie změnu vzdělávací soustavy. Že opravdu chtěli, aby v čele těch institucí byli lidi, kteří tomu opravdu rozumí. No a tady my jsme jednak tam přicházeli na ty věci. Díky dalšímu projektu, nám se přece jeden evropský projekt podařil, tak jsme
velice zesystematizovali i školní poradenské pracoviště, čili naše škola má v této chvíli psychologa vlastního, speciálního pedagoga, preventistu, sociálního pedagoga dokonce. Takže dáváme, máme asistenty u individuálně integrovaných dětí, 7 asistentů. Takže po této stránce se opravdu hodně děje pro to, aby se věcem dělali prevence. Aby opravdu se neřešili a nehasili jenom nějaké problémy, které nastanou, taky někdy nastanou, ale dělalo se tím věcem prevence. No a přesně to je součástí vlastně i ten projekt pedagogického rozvoje školy, protože třeba všichni učitelé by měli umět využívat služeb, těch pedagogických služeb, které vykonává školní psycholog nebo speciální pedagog. A přesně jsme zjistili, jak se to u nás hrozně slívá, jak my tu pedagogickou službu víc vnímáme jako tu podporu, než jako službu. Protože ty lidi si rozumí. Ten učitel jde za tou psycholožkou s problémem a ona mu jde poradit. Takže nachází si k sobě cestu. Děti samozřejmě, rodiče, jak by jsme. No a jsme v letošním školním roce, kdy jsme si řekli, že v podstatě a hezky je tady vidět najednou ta proměna i toho myšlení. My jsme šli od samostatných kapitol, které byly pedagogické vedení, které se zabývaly rozvojem třeba čtenářství a ono se to jmenovalo nějak takhle podobně. A my dneska máme celou velkou část toho PPVŠ, která se jmenuje gramotnosti. A naši kantoři se dohodli, že chtějí mít extra vytvářené kontinuum, které bude mít vazbu na školní vzdělávací program, které se bude věnovat rozvoji čtenářství, čtenářskou gramotnost. Máme ošetřenou takhle matematickou gramotnost, ICT gramotnost, jazykovou gramotnost. Potom přišli učitelé výchov a říkají, no ale byli nějaký semináři v Senátu a přišli tělocvikáři a říkají, my chceme pohybovou gramotnost. Takže říkají, žádná gramotnost, založili jsme ještě jednu podkapitolu těch gramotností, kterou nazýváme životní dovednosti. A tam přesně ty tělocvikáři se vejdou do zdravého životního stylu. A to není jenom o tom pohybování, ale je to o tom, aby opravdu v té školní kultuře bylo něco, co buduje u těch dětí opravdu vztah k sobě samému, k mému zdraví, ten pohyb je toho součástí, ale taky výživa, taky volný čas, taky práce a další věci. Stejně tak je ošetřena třeba estetika a nebo školní demokracie. A potom tam máme velký celek, který nazýváme pedagogická podpora. A tam jsme si dali za cíl, že na konci roku budeme mít u každé kategorie té pedagogické podpory popsáno, jak ta podpora ve škole funguje. A to nejenom z toho důvodu, že může přijít do školy a každý rok přichází nějaký nový učitel, stále ještě rosteme nebo nějaká mateřská dovolená, ale velice rychle zapomínáme. A chceme, aby určité věci, například jak funguje spolupráce dvou učitelů při párovém učení, bychom chtěli mít někde zakotveno. Aby ty lidi rozuměli tomu, co se to vlastně děje. Jo, že budeme přicházet na to, že ono to může fungovat ještě jinak, no v pořádku, tak další rok ten popis upravíme, když se nic neděje. Budeme s tím pracovat, to bude živý materiál, to nesmí být mrtvý materiál, který vznikne a bude uzavřen. Tak. To, co říkám, prosím vás, má velký vliv na školní kulturu. Ono se hodně hovoří a vždycky se říká víc dopředu, hovoří se o klimatu, ale to klima ovlivňuje ta školní kultura. A ta školní kultura, já jsem sem dal nějaké příklady, tak ta školní kultura je například tím, že když do školy nastoupí nový učitel, takže aniž by kdokoliv, cokoliv, komukoliv říkal, takže ten učitel tam najde prostě pevnou půdu pod nohama. Že ho ty ostatní přijmou. A nebo že ta škola má vytvořené systémy, které toto mají ošetřeno, aby ten učitel přišel a cítil se bezpečně a uměli ho ostatní přijmout. Jak to cítíte? Je v tom rozdíl? Ono je si to velice blízké. Je to o těch systémech, které prostě právě potom mají přesahy do toho klimatu. Takže určité věci opravdu, které jsou zakotvené,
My třeba nechceme ustoupit z matematiky pana profesora Hejného, protože ta přesně u dětí rozvíjí vztah k učení. A do naší školní kultury patří i prostě věci, které mají vztah třeba k vedení školy. Třeba v naší školní kultuře musí fungovat to, že ten, kdo dává učiteli bezpečnou podporu, nikdy neřekne řediteli školy, koho a jak podporuje. Je to důležité? Mám se to dovídat? Tak já se občas o té pedagogické konzultantky něco dovím. Ale já se dovím pouze to, kdy ten její mentý dovolí, že to může říct řediteli školy. Takže já se dovídám pouze, jaké zprávy? Jenom pozitivní. No. A to je taky hezké, protože najednou ty lidi, když ví, že toto je součástí té školní kultury a že ten ředitel školy to neporušuje, nezneužívá, no tak potom bezpečná podpora ve škole může fungovat. Pokud bych měl z mentoru udělanou tajnou policii, která mě bude informovat o tom, co učitel jde a nejde, tak rozhodně v životě bychom takovouto kulturu ve škole nevytvořili. A tak to můžeme pokračovat dál a dál, protože rozhodně ta škola, která tady v minulosti byla, já neříkám, že byla špatná škola, ale třeba hodně těchto věcí nebyla ošetřena. Vzpomínám moji první ředitelku školy, soudružku ředitelku školy, když jsem nastoupil v roce 1982 do školy, která nám na poradě vždycky říkala, víte, ty děti jsou tak otevřené, když svolávala školní parlament. Tak jsme si o tom pomysleli svoje. Tak. Podobně tady máte příklady, se potom na to budete chtít podívat, i příklady negativního školního klimatu nebo školní kultury. Takže určitě existuje k tomu hodně literatury, ale má smysl se tím zabývat, protože je jedno, v té jisté organizaci, jedno, jestli je to škola, nebo jestli je to v budoucnosti třeba vaše knihovna, nebo jestli je to prostě v nějaká privátní firma. Prostě ta kultura té firmy opravdu musí vždycky fungovat velice dobře. No a dostáváme se pomalinku k závěru a možná k vašim otázkám. Zkuste o nich přemýšlet. Motivace k profesnímu růstu. Teď mám tady několik takových slajdů, které možná znáte z té anotace, ale oni vypadají hodně idealisticky. Samozřejmě prosím vás, jsme škola jako každá jiná. Já mám pod sebou, jak jsem říkal, 90 zaměstnanců, z toho je 65 pedagogů. Takže to je poměrně velká armáda lidí. A v rámci této velké skupiny lidí jsou zrovna tak lidi na svém začátku pedagogické dráhy, jako jsou tam nesmírně zkušení a zdatní učitelé. Co ale dneska víme, a to nám v tom pomáhá právě ta školní kultura, že u nás jen tak někdo nevydrží, že u nás vydrží opravdu ti, kteří chtějí být ve škole a ty dobré věci dělat dobře a jsou vnitřně motivováni pro práci ve škole. A tady se píše, že tím, že se maximálně snažíme podpořit plánovitý pedagogický rozvoj školy i samotných pedagogů, tím, že podporujeme vznik školní kultury založené na bezpečné podpoře jednotlivým pedagogům, tím, že tato podpora má vazbu na jejich pracovní úspěchy a rozvoj, tím, že kvalitní pedagogická práce je oceňována i rodiči, dostavuje se a působí na jednotlivce i celý tým vnitřní motivace. A opravdu mám velikou radost toho, a nejen já, to jsme si konstatovali navzájem i s učiteli, že třeba oni z těch vizí, které tam byly předtím promítnutý, že nesmírně všichni oceňují, že jsme tým. Dokonce, že jsme tým takové, že já, když jsem přišel do Kunratis v roce 2007, tak kuchařky házely talíře po učitelích v jídelně. A třeba letos tam byly paní kuchařky na Richtovkách, byli jsme před školním rokem na 3 dny na výjezdu, aby jsme připravili školní rok. A paní kuchařky měly svůj kuchařský program. A večer jsme s nimi poseděli, na základě toho přešli na dlouhodobé vaření. Třeba masa a vývar, úžasná záležitost přes noc. To maso má jinou chuť, ty polívky, ty vývary, ty jsou úžasné. Jsou to moc fajn lidi. Stejně tak i ty ostatní provozní. No a to je právě ten motor, že prostě opravdu to opravdu způsobuje tu vnitřní motivaci. Další
obrázek. Vzdušek Kunratice vede cesta k vnitřní motivaci od porozumění, co je to pedagogická kvalita. A jsme přesně o tom, že my jsme vycházeli z toho popisu dobré školy, který byl připraven pro ten projekt. Já jsem byl člen expertní rady už 3 roky před tím, než naše škola vstoupila do projektu, čili od toho roku 2007. A nám opravdu trvalo poměrně dlouho, než jsme tomuto všemu porozuměli. Teď se připravuje a snad už v zimě bude spuštěný nový web projektu, který bude na adrese www.pomahameskolam.cz a tam se s těmito materiály budete moct seznámit. Bude tam i hodně videí z vyučování třeba. Že můžete nahlédnout do jednotlivých projektových škol a do toho, jak vlastně se na těch školách pracuje ve vyučovacích hodinách. Jak spolupracují učitelé třeba při vedení třídy, nebo jak vypadá čtenářská dílna, kdy děti opravdu pracují se svými čtenářskými prožitky. Všichni učitelé si vytvářejí své plány osobního pedagogického rozvoje, které mají logickou provázanost nebo návaznost na projekt pedagogického rozvoje školy a své důkazy o učení zakládají do pedagogického portfolia. Takže to je věc, kterou jsem taky zmiňoval a než ji znova připomínám, protože ten rozvoj školy, ten rozvoj učitelských dovedností musí být vždycky plánovitý. Není to o nějaké nahodilosti. Jestliže budete chtít řídit přesně firmu nebo školu nebo cokoliv, tak vy musíte plánovat. To, že po revoluci tehdy se říkalo, 5leté plánování je potřeba, ale i Američani plánují do dneška. A je to nutná věc, nutná záležitost. Tak, motivace profesnímu růstu učitelů dále, další slide. Osobní plány učitelů jsou pravidelně každý rok pojednávány. To je hrozně důležitá věc. Jednak je důležité s těmi lidmi hovořit o jejich cílech. Ano, hovořil jsem o koučovacích nebo mentorských dovednostech těch, kteří tyto rozhovory vedou, vedení školy. A na konci roku rozhodně musí být vyhodnocováno a to opět musí být s každým prosím vás takový rozvojový rozhovor, abyste si udělali o tom představu. My je máme strukturované, většina toho rozhovoru se točí okolo těch cílů, ale taky se obrací učitelé nebo vyhodnocují takový pohled na celou zborovnu, trošku se dávají vize dopředu, co oni by chtěli v dalším školním roce třeba dělat a to trvá minimálně kolem hodiny a půl až 2 hodin. Proto, že máme tolik pedagogů, tak s kolegyněmi máme 2 zástupkyně, si pedagogický sbor třetíme a každý má na starosti třetinu lidí, kterou nějak opečovává i v průběhu tohoto roku, i v průběhu školního roku. Učitelé si v těchto plánech stanovují 2, maximálně 3 konkrétní rozvojové cíle, které by chtěli v daném školním roce dosáhnout. Ano, mnoho zajíců, jak se říká, myslivcova smrt, a tady opravdu má smysl se zaměřit při jakémkoliv plánování na něco, co konkrétně jsem schopen dosáhnout, čeho jsem schopen změnit. To, co považuji za zásadní a za zásadní, zejména pro oblast školství, možná, že v jiných rezortech to funguje lépe, je to, že jako vedení škol jsme se museli naučit rozlišovat řízení od vedení a vedení lidí od bezpečné podpory. Tedy od toho, že ten nadřízený, který dává peníze, ten nikdy nemůže, ono to nejde, aby dával tu bezpečnou podporu, tu bezpečné prostředí. Ano, oni někde můžou fungovat velice úzké vztahy, přátelské vztahy, a když si ten učitel vybere do člena vedení jako toho, kdo s kým se tyto věci řešit, tak je to určitě dobře, ale obvykle to takhle nefunguje. A to si taky málo vedení škol v České republice uvědomuje, že opravdu ta kultura je někde jinde. Je důležité cíleně podporovat rozvoj pedagogického leadershipu. A jak jsem tady naznačil dole, tak prosím vás, ten pedagogický leadership, a to taky se ve školství moc neumí, já jsem byl na úžasné přednášce paní ředitelky Google pro Českou republiku a ta přesně hovořila o předávání lídrovství. O tom, že ona jako ten lídr, jako ten šéf Google pro Českou republiku, ve chvíli, kdy zjistí, že někdo z jejich kolegů v té oblasti je zdatnější, no tak se stává automaticky tím lídrem. Ona mu předává tu roli. A takhle by to mělo být, protože jenom to, že
já dávám tu odpovědnost na jiný. Prosím vás, to je další motivační záležitost, která ty lidi baví a která je, říká, hele, já jsem ten dospělý člověk, který realizuje prostě kus programu té naší školy a hovoří o té své, o té naší škole a ne prostě o škole někoho jiného. A už úplně to řítím do závěru, i když tam mám připraveny ještě nějaké další věci, ale ty nestihneme, tak my zatím nemáme tu společnou sdílenou vizi. Ale věříme tomu, že vyhodnocování efektivity učení má největší dopad na žáky. A přesně jsme u toho společného učení, jak jsem říkal, a u toho, že když ty dva učitelé něco plánují, něco společně vedou, ale zejména vyhodnocují, jestli to, co dělali, má opravdu dopad na učení žáků, tak to je učí, ale taky ty děti se toho víc naučí, protože oni promyšlení myslí, co opravdu v té hodině s těmi dětmi mají dělat. Vytváříme podmínky pro to, aby každý žák na naší škole dosahoval svého osobního maxima. A to je velice různé. Jsme normální veřejná škola, jak jsem říkal, máme tam děti, které opravdu mají velké osobní problémy, handicapy, ale taky děti, které mají vysoké IQ. Pedagogové jsou důvěryhodní, vzdělaní, dospělí lidé, kteří potřebují prostor pro svou práci, jsou odpovědní a pracovití. Takže až jednou budete řídit lidi, na toto myslete, prosím vás, určitě, protože to je velice důležitá a základní věc. Nedeklasovat, naopak využívat, že prostě to takhle je. A poslední řádek, který tady je, vnitřní motivaci pedagoga a jeho nevyhoření pomáhá zajišťovat dobře nastavená bezpečná podpora, vysoká míra vzájemnosti, možnost se rozhodnout a tak dále. Tak, dál tam mám sice nějaké věci o čtenářství a dalších věcech, ale tím se už nedostanem, protože čas pokročil. Takže na závěr, nevím, kolik minut nám zbývá. A jestli máte někdo asi 4 minuty, co? Asi 15, tak jestli máte nějaký dotaz, pojďme se k tomu vrátit. Mě by zajímalo, jak tu speciální projektovou přípravu a návštěvu hodin kolegy a otevřenou hodinu berou, jestli jako mají čas v rámci termínu, protože se říká, že učitel ráno přijde, má pak 5 minut přestávku, další hodina přijde a vyřízenej, a ještě příprava opravovat písemek. Tak jako si nebudu představit, jak se tam ještě vtěsná něco takového. Dobrá otázka, je to všechno v organizaci. A v dané chvíli jednak teda ten učitel taky nemá, má nějaké okna, takže v rámci těch svých oken, kdy má, tak si může něco domlouvat. A potom my máme vnitřní domluvu, že pokud se učitelé domluví a chtějí se vzájemně navštívit v hodině, tak co jsme schopni pro tu hodinu vysuplovat, tak vysuplujeme. Čili vždycky má někdo pohotovost za ty, kdyby někdo byl nemocný. Máme tam paní vychovatelky, které učí třeba nebo pracují až odpoledne, takže dopoledne můžou zaskočit za kolegu učitele. A je to otázka dohody. Je-li to v zájmu organizace, jakože podpora pedagogického rozvoje je v zájmu vedení školy, tak co bychom takové věci nepodpořili? To bychom byli hloupí, kdybychom to nepodpořili. Samozřejmě všechno má svoje meze. Takže teď například, když je v projektu se otevřelo takzvané oborové sdílení v rámci těch 7 zapojených škol, tak na každé škole, každá škola organizuje jedno oborové sdílení, takže máme za sebou badatelské sdílení, bylo sdílení v oblasti ICT, teď se chystá sdílení v oblasti osobnosti sociální výchovy. A museli jsme si ve škole udělat dohodu, že nepustíme ze školy víc jak 5 lidí, protože když potom další 3-4 jsou nemocní, tak prostě by jsme to nedokázali vysuplat. Čili všechno má svoje nějaké limity, ale jde to zorganizovat. Další otázka? Někdy setkali případně, jak jste pak řešili případy, kdy třeba v tom učitelském sboru se objevil někdo, kdo tomu třeba nechtěl věnovat tolik času, nebo nebyl tak úplně nakloněný těm myšlenkám, který jste řekl. Druhá otázka. Co myslíte, takový lidi, kteří by chtěli jet jiným vlakem a v protisměru, na takové škole vydrží? Asi ne. Asi ne, no. Jo, takže samozřejmě je to nějaký proces. A ten proces, já si vzpomínám, když jsme přišli do Kunratice trošku byli šokováni, protože se mnou přišlo asi 10 lidí. Já jsem si přivezl celý management de facto sebou. A to, co jsme 15 let budovali na jedné škole, tak jsme najednou začali budovat jinde s vizí toho, že tam se stavělo, že to bude velká škola, dneska už nám nestačí a dostavujeme. Teď probíhá další už dostavba školy.
Takže po této stránce jsme zjistili, že třeba učitelé jsou dobří učitelé, takový ty klasičtí, ale že nejsou vybaveny pedagogickými dovednostmi. Chytili jsme do ruky kameru, natočili hodiny u jiných učitelů na jiných školách a začali s učiteli rozebírat tyto hodiny. Společně diskutovali nad těma hodinama. Snažili jsme se je přesvědčit, že prostě takhle to má být. A když jsem promítal jednu hodinu kooperativního učení, děti pracovali, byla to přírodopisná hodina, děti pracovali v projektech, ten projekt měl vždycky asi 4 hodiny, my jsme viděli jednu hodinu z toho projektu. Počáteční, kdy paní učitelka jednak s dětmi vyhodnocovala ukončený projekt, otvírala nový projekt, představovala, jak ten projekt bude dlouho trvat, co ty děti během toho projektu, nad čím budou bádat, co budou zkoumat, učili se o rostlinných stoncích. A děti dostali zadání otázek, pracovali ve skupinách si určovali a tak to měli dohodnutý, ty role si střídali, kdo bude vedoucím skupiny, kdo bude zpravodajem skupiny, kdo se bude starat o zásobování skupiny materiálem, rozdělili si práci a my jsme zbytek hodiny viděli, ještě tam byly nějaké dotazy, jak paní učitelka prochází třídou, děti pracují, odchází do vedlejší učebny, tu tam něco získat na počítači, nějakou informaci, tu si brali rostlinný materiál, dělali řízky, mikroskopovali, někomu to nešlo, přihlásil se paní učitelka, k němu přišla, poradila mu, jak na to. A jeden pan učitel, nekvalifikovaný, v červnu potom odešel, já jsem přišel v únoru do té školy, tak říkal, to je divadlo, takhle to ve škole nemůže fungovat. Jiná kolegyně, dneska je to pedagogický lídr naší sborovny prvního stupně, tak mu řekla, no ty tam nevidíš, kolik té práce musela ta učitelka udělat, aby ty děti takhle fungovaly. Takže to jsou přesně ty věci, které bohužel si někteří nedokážou představit, protože jednak nemají tu zkušenost, nemají z čeho čerpat. Tady opravdu je potřeba vnímat, že pedagogika je věda. Že je to nějaká věc, která, ano, někdo je políbenější. Moje máma byla operní pěvkyně, táta vědec. Ani jeden jsme se ze ségrou nepomamili ani nepotatili, ale vedli mě k tomu, aby jsme dělali ty věci dobře. A pedagogika je zrovna tak prostě obor, který buď jsou ty lidi políbený, nebo to řemeslo se naučí dělat, anebo ve školství nemají opravdu co dělat. No. A podobně je určitě celá řada tvořivých zaměstnání, kde prostě nestačí jenom to políbení, ale je tam potřeba taky dostat pod kůži to řemeslo a ty cesty, jak prostě ty věci dělat a naučit se je dělat. Takže určitě to do toho patří. Další otázka? Já bych se chtěl zeptat, co si myslíte o tom, že by třeba učitelé měli mít rok nebo třeba víc na vlastní vzdělávání, jako tu pauzu. A jestli si umíte představit, že by se to tam dalo zakombinovat? Bylo by to úžasné. Nemuseli by to být 2 roky prázdně, opravdu by stačilo by i třeba půl roku. Umím si to představit. Samozřejmě to znamená mít vytvořený nějaký systém. Ve světě mají takzvané létající suplenty, třeba, kteří opravdu zastupují ty učitele, kteří dlouhodobě na sobě pracují. Je to poměrně finančně náročné pro stát to zajistit, jo? Protože v dané chvíli to znamená zaměstnat poměrně velké množství lidí. Kolika lidí by se to z té zborovny týkalo? Když si vezmu, že mám pod sebou 65 pedagogů, tak kolik ročně? 2? No tak za 30 let dojde na mě řádno, tak to je blbě. Že jo? Tak ten systém by musel být nastavený nějak jinak. V současnosti pedagogové mají takzvaných 12 dní semestudia, samostudia, které je součástí prostě školního roku, kdy můžou čerpat volno na samostudium. Prvotně, když to odboráři plánovali, tak hlavně mysleli na vedlejší prázdniny, jako jsou podzimní, velikonoční, pololetní, nevím, aby ty kantoři nemuseli jako do školy. A přesně devalvovalo to ten význam toho vzdělávání, jo, protože my, ať se to lidem novým, když přichází do školy, my každému dáváme možnost, když přijímáme nového člověka, aby po všech těch pohovorech, které má, tak strávil den, 2, 3, kolik bude chtít ve škole v hodinách, viděl, jak to tam běží, mohl se kontaktovat s učiteli. Protože chceme, aby poznal to prostředí. Chceme po něm vidět taky vyučovací hodinu. A mnozí se diví, že u nás o vedlejších prázdninách, aspoň jeden den z těch vedlejších prázdnin, jsou učitelé na celodenním seminárním dni ve škole. Ale udělali jsme si v tom rituál, že ráno začínáme společnou snídaní. Paní kuchařka nám uvaří dobrý oběd. Ano, já dneska vím, že musím na takovouto akci
mít výborně připravený program, protože ty moji učitelé jsou velcí kritici a když by nebyl dobře připravený program, cítili to jako zbytečné, tak nám to vrátí. Takže po této stránce musím myslet prostě na kvalitu těchto věcí. Mhm. Ale umím si to představit, bylo by to prýma. Půl roku. Zajímalo, jestli se třeba narazili na problém něčeho takového jako česká školní inspekce. Že jste koupili něco mimo, netradičního. Tak my jsme měli inspekci takovouhle velkou ve škole naposledy v roce 2009 před projektem. Já jsem velmi zvědavý, protože očekáváme, že nás asi to nemine. A v každém případě třeba základní škola Mendelová, to je ta druhá pilotní škola v Karviné, tak inspekci měla, inspektoři byli nadšení, co viděli, než potom zjistili, když, protože se taky šetří nejenom ten pedagogický proces, ale čerpání státního rozpočtu. A najednou zjistili, že v těch hodinách jsou dva učitelé. A z čeho to platíte? A to samozřejmě na to státní rozpočet nepočítá, ale my na to máme mimo rozpočtové zdroje. Takže to právě je hrazeno z projektu nadace manželů Kellnerových, že si můžeme dovolit to, že opravdu zaměstnáváme lidi navíc. A máme slíbeno, že v podstatě určitou část prostředků na tyto nově vytvořené pracovní místa budeme dál dostávat, protože by to znamenalo těm lidem dát výpověď. Ale samozřejmě párové učení, to nemusí být jenom o penězích navíc. Dvě naše kolegyně, které letos mají 9. třídu, jedna učí češtinu občanku, druhá učí dějepis výtvarku, tak se dohodla a řekli nám, hele, postavte nám v pátek v Ačku a v Bčku rozvrh tak, aby jsme byli celý den proti sobě. A oni například některé hodiny učí společně dvě třídy. Děti pracují ve skupinách, má to třeba nějaký úvodní seminární vstup, potom pracují hodně samostatně a ty kantorky spolupracují na vedení takto velké skupiny. Vás je tady taky hodně. Ovšem, tento způsob výuky rozhodně není pro základní školu. No, další otázka. Když narazili jste někdy na problém, že vím, že jsme měli na základce spoustu takových těch starších paní učitelek, 60 let a poblíž, a narazili jste někdy na ten problém, že ty učitelé by nebyli ochotní prostě se nechat se učit od 35-letého mentora, který v podstatě z jejich pohledu je nemá co učit. To je taky dobrá otázka. Prosím vás, otázka, kdo má být mentorem, je docela kardinální. A my dneska poznáváme jednu věc, že určitě v rámci udržitelnosti té pedagogické podpory my budeme chtít, aby ve škole fungoval dál někdo jako ten pedagogický konzultant. A jsou to lidi, kteří opravdu jsou věkově starší a jsou zkušený jak lidsky, tak kantorsky. Faktem je, ale že se ve škole startuje a těch štik je tam hodně, těch mladých štik, bez závazků, těch mladých holek, kteří opravdu jdou do toho s plným drivem a jsou výkonní a dělají to fakt dobře a nadšeně a ostatním ukazují, jak se to nechá dělat. Faktem je to, že u těchto paní učitelek je někdy škoda, že sami nemají vlastní děti, protože určité věci by potom viděli a vnímali malinko třeba jinak, ale to je ta životní zkušenost, kterou se musí naučit. Takže kromě těch mentorek chceme, aby ve škole fungovalo to, co nazýváme kolegiální podpora. A ta kolegiální podpora, například já nevím, my teď přecházíme s matematikou pana profesora na druhý stupeň, nebo jsme na druhém stupni, pilotuje se 7. třída a kolegyně, která není mentorka, ale je lídr matikářů, a je to mladší kolegyně, tak ta spolupracuje s několika učiteli, kde ona v rámci té kolegiální podpory už superviduje jejich práci, společně vedou hodiny, oni k ní chodí do hodin a může to fungovat prostě i na jiné úrovni. Čili tam je to o té kultuře a o tom, jak to té škole opravdu funguje, že ty lidi toto nevnímají jako problém. A mladší kolega kolika může svého staršího kolegu obohatit, tak to například tam chodí mnoho studentů z fakulty, z produkce fakulty na různé formy praxí a docela hezky reflektují jednak ty žáby z fakulty a kluci, a kluků ty taky na první stupeň třeba přichází.
co, jak se jim učitelé věnují a co s nimi dělají, ale kam to taky zpětně reflektují, že je obohatili o to, co ještě oni nevěděli. Třeba se na fakultě učili, já nevím, nějakou novou metodu, hru, nevím, co oni můžou použít ve vyučování a použijou to taky. Čili je to přesně o té symetrii, o tom partnerství, které v podstatě musí v těchto věcech fungovat a ne o tom, o těch předsudcích. Jo. Faktem je to, že je to proces, je to věc dlouhodobá a že některé kolegyně, když prostě cítí, že někde jinde by neměli tolik práce jako u nás, tak nás opustili. Není jich moc, ale opustili nás. Už v průběhu projektu. Další dotaz? Proč se tohle neřeší už na pedagogických fakultách a proč byste v tom vlastně výjimečí? Víte, já na to odpovím jinak. Víte, kdo se má nejvíc těšit do školy? No kdo? Ředitel. Když se těší ředitel, tak se budou těšit učitelé, když se těší učitelé, budou se těšit děti. A my zjišťujeme, že přesně ten projekt třeba do školy vnesl něco, co je opravdu moc fajn. Jednak tu vnitřní motivaci a vzájemnost. A fakt ty lidi to baví. Oni dělají to, co je baví. A to je to nejcennější pro život. Dělat to, co mě baví, ne co musím a co mě nebaví. Takže po této stránce nás to baví. A věnujeme tomu hodně času a hodně práce. Samozřejmě, že prosím vás, teď takhle generalizuju a každý jsme v té sborovně jiný a jdeme na to s jiným drivem. Taky někdo je máma odplotný a má tři děti a někdo je paní učitelka bez závazku a někdo je ředitel školy, který má doma sice taky paní učitelku, ale nemusím nakupovat třeba než občas, když žena má nějaký zástroj. Takže to jsou přesně ty věci, kdy prostě ty limity jsou a přesně já třeba sám na sobě zjišťuju, jak mě vlastně ten projekt taky hodně zaměstnává, ale baví mě to. A místo toho, že bych si lepil letadýlka, nebo já nevím, měl jiný koníček, tak mám koníček školu třeba. Mě to baví to dělat. Jo. Ale samozřejmě všechno má svoje prostě mantinely a to je to hlavní. Tak já vám teda děkuji za pozornost. Doufám, že něco malinko snad ten můj příspěvek vám přines a přeji vám hodně zdaru ve vašem dalším studiu.